Pixfra Sirius S650D. To písmeno D je klíčové, označuje přítomnost dvou ohnisek. V jednom termovizním monokuláru dostanete dvě optické vzdálenosti, 25 na sledování širokého okolí, 50 na detail a další vzdálenosti. Díky tomu je Sirius D univerzální monokulár do lesa i na pole. Systém používá dvojici čoček 25 a 50 mm. Kratší je na široký přehled, delší na detail. Přepnutí je čistě mechanické po otočením, žádný software. Uvnitř je šestkový 12 mikro 640 na 512 citlivostí pod 18 mK. Obraz drží kontury i v horším počasí, mlze nebo lehkém dešti. 25 je o něco citlivější než 50. Základní zvětšení je 1,72 pro 25 a 3,45 pro 50. Digitální zvětšení jde až na 8násobek optického. Identifikace druhů zvěře v 50kovém kanále je přes 1 km. Displej je Full HD, svítivost je nastavená citlivě, takže neoslňuje a pokud použijete zelenou nebo sepiovou paletu, oči se neunaví ani při delším sledování. Ovládání je jednoduché, jedno zapínací a 3 tlačítka, která jsou namapovaná na funkce. Nechybí ani Wi-Fi přenos, pokud chcete sledovat obraz přes telefon nebo stáhnout videa. Výdrž je kolem 6 hodin, baterii snadno vyměníte. Konstrukce působí bytelně, celkově zařízení budí dojem, že snese i trošku horší prostředí. V praxi se dvojí ohnisko projeví okamžitě, širší čočka je výborná na rychlé sledování terénu. Otočíte, přepnete na 50 a dostanete detail bez zpoždění, bez softwarových artefaktů. Já měl nejčastěji nastavený široký obraz a 50 používal hlavně na bližší identifikaci zvěře nebo na sledování ve velké vzdálenosti. Koncept dvou čoček je návykový, navíc optické vzdálenosti nejsou omezené na pevnou polohu, takže po otočení můžete obraz i jemně doostřit. Slabiny tu ovšem jsou také. První je velikost monokuláru. Tady by pomohlo prstní pouzdro, dodaný obal je spíš transportní a Sirius určitě není kapesní velikost. Druhá výhrada patří mobilní aplikaci, ta potřebuje ještě dozrát. I tak jsem byl schopný přístroj aktualizovat a stahoval fotky. V balení najdete transportní obal s prostorem pro kabeláž, 2 baterie 18650 s nabíječkou a obvyklé příslušenství. Celkově Sirius S650D není špatný, je to aktuálně jediný monokulár s citlivostí pod 20 mK, který nabízí dvě optické vzdálenosti. Obraz je slušný, i když oko zvyklé na jiné značky bude chvíli registrovat trochu jiný charakter zobrazení. Co si o konceptu dvou optických vzdáleností myslíte? Napište mi komentář a nezapomeňte dát like a odběr, ať vám od Dulovik nic neuteče.